Čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu našeho miniprojektu v Let's Build sérii a to je projekt, který se jmenuje Dům ve vzduchu. Je to projekt, který jsme začali už před poměrně dlouhou dobu, teďka jsme ho na nějakou chvíli odložili, ale dneska jsme se k tomu zase vrátili, takže se můžete těšit, že se zase tady uvidíte, jak stavíme dům ve vzduchu. Počítám, že postavíme ještě jak třeba dva domečky a ukončíme to, co myslíš, tenhle projekt. No. Nebo jak bys to viděl ty? Na jak dlouho ještě tak? A ještě si tohle domček, já. Myslím, že by to mohlo být už. Tak Dobře, nic. tak. Malinko jsme tady nahráli za kameru, jsme si připravili tady rozcestí, možná to tam trošku vidíte, rozcestí tady na mostě. Počkejte, já to takhle přizumuju. Dobré. Tam vidíte rozcestí, teďka jsme tady malinko udělali a nic moc. Jinýho jsme tady neudělali vlastně od minulého dílu. Jsem se asi před hodinou dneska vrátil z té Oravy, takže to znamená, že máme dneska pátek 25. září, 7 hodin večer, já si pouštím stopky, tak stopky běží a asi může být na to. Jinak večer dám asi na své Facebook stránky nějaký fotky z Moravy, takže můžete těšit. No je tajně, ty vole. Co? Nic nechce ujetať. Čurak. Tak já už tak tady tu druhou stranu. Já nevím, pokud to uděláme. Nevím. Jak to možná udělat nějak tady za to, ne? Třeba na úrovni tamhle toho vodněnýho domečku v 3D House, co myslíš? Třeba takhle? Teoreticky tady může být další zatáčka, tamhle třeba dozadu. Nebo kam bys to chtěl tak udělat? Jak tak? No teda za ko? Tak už by se možná začal stavět potom ten domeček. No ale tu budou dvere takto, či tu bude zadná stěna jako zadné obáko. Tak klidně to můžeme ještě prodloužit, on to je nás. Co dáme plánujeme, co to je tamhle dole za cedulku? Počkej. Vodní mlín, takže to nebude moc vysoká stavba. Takže já bych to, takže třeba to klidně můžeme ještě prodloužit, třeba, já nevím, o 10 kostek? Já trošku budu tím a budu tíž tak říkat, jo? No. Zkus tam třeba ještě navršit třeba tak 3-4. Nemusí tady přesně prostě dělat třeba nějak ještě o pár bloků. No. Když tak se na to pojď podívat, já si myslím, že možná i takový to mohlo být dobrý, ne? No. Nebo ty už máš nějaký plán, jak ten baráček, chceš mi to OK? Ne. Však ty boha. To nechce prostě ujetať. Tak nemačkej ten mezerník dvakrát. A čo, iba raz? Mě se to tyho pri týchto domčekov laguje strašně. No. Nevím prečo. Netuším. Asi už je tady toho hodně. A to máš velký render distance. Kolik máš? Dva. To je fakt dělat zatáčku? No. Já jsem to jenom tak navrhnul a já jsem neříkal, že to musí být zatáčka. No tak to už je jednak. Ale nějak daleko, dál už bych to neprodlužoval, co myslíš? Takhle bych to už nechal ten most. No, tak to bude do mě. Jo, však já říkám, že jako už bych dál nejezdil, ať se to zase není moc naplný potom třeba na tom treehouse tam od zády. No tak to bude ještě dvě domy, no tak to pojď, to má zase pokaně, co jsem toho domu, ne druhého potom. No takhle. No nechám to na tobě, ty jsi tady hlavní architekt, tady na tom světě. Já jsem jenom pomocník. A majitel. No přesně, a majitel správce serveru. No, no taky jsem ho chvilku měl tenkrát. Tak já jsem navrší ty plotky, takže to je vždycky čtyři mezera. To je jedna, ne? Série. White stained clay a je to růžové. Pět. Ja. No a prostě mě to jde do rohu, jedna, dva, jedna, dva, tři, čtyři, pět, jedna, dva, tři, čtyři. Krásně to vyšlo, výborně.
tři, čtyři, pět. Je, zapadá nám sluníčko. Tak. Co teďka děláš? Nič. Vyberám si bloky. Tak, toto. Nebo vadíš nemoc, ještě o pár bloků prodloužím, aby mě to tady vyšlo. Ještě o tři bloky to potřeba. Tady ty plotky. Aby se měl ještě tak ten roh úplně na tom, na konci. Takhle. Je to vede tady na tu stranu, aha. Jo, tak to asi. Je. Se ty dveře otočím. Prdele. Čili čtyři ještě v obok to potřebuji. Asi bych prdel, to konečně. A takhle, dobrý. Alebo... Myslím to potom... Tak... Ok, já udělám ten most, tohle nechám na tobě. OK. Tak z tohto nebude podlaha. Z tohto bude. Můžeme zničit. No, a teraz. Prosím, kde to vychází? Jsem to Jedna, kurva dva, píšel. tři, takhle, problém. Protože to je jenom platí. No, nechám to takhle, nějak viditelný to tam není, bo ten rok tam dělá trošku problém. Teďka to vychází na tenhle, výborně. Jdu po kártěstí. Tak já nevím, dokud máš to dneska čas. Přece jenom dneska točíme docela pozdě už. Ještě bude mít čas. A jo. Počkej, teď budeme potřebovat sklo. Tak. Nedáme třeba potom vodkou, jsme dlouho nehráli spolu. Já jsem občas hrál teďka sám, ale spolu jsme dlouho nezahráli. Možná. Počkej, okno, já tam budu plánovat to ještě a ještě ten most. Počkej, to Tak je není. takhle malý jenom, tady v tom místě. Může být i takovýto. Tak. A to by No, se teďka tohle dal. odsta. No tak to. Je Teďka to. pravé. Volno. Tady to tábe dřevěno vlněný baráček, tady to jo? No. A budeš do toho zakomponovávat ještě něco, nebo jenom takhle tu bílou vlnu a to dřevo? No, asi iba takto nejako. Necháme to takto. A velký to plánuješ jak? Červen. No tak třeba aspoň na výšku, jak to plánuješ velký? Dvoupatrový, třípatrový, jednopatrový. Tam ten je dvoj. Tento je... Ja, možno by som robil... Tento by som robil taký menší napríklad. Ja, dobře. Nechám to, co mi. 3, raz, drevo. Tak, raz, dva, tri. Hop, drevo. Já co jsem v fondě vydal ten náš poslední let, byl ten timelapse toho mostu, ty jak na to bude celkem docela dobrý ohlas na ten design. No. Taky, jak to mám teďka udělat? Prosím tě, můžeš teďka na chvilku? Hej, tady. Mám sem takhle naskládat ještě ty sleby, nebo to tady chceš nechat takhle volný? Jak to plánuješ? Dobre, tam tie svaby a sú nejako vyriešie, by sa dajú zničiť. OK. Až je tam. Já koukal jsem se, tady ten svět už má 40 mega. Co? O rok, koľko bude mať? Možná i přes tu stovku. Podle mě určitě přes tu stovku. Jenom ten most tam podle mě dal hodně mega. Přece jenom ta dálka, ty čanky, nebylo jich málo.
No. Počkej, už rozkládat jenom bloky. Kde jsou ty bloky? Už mám iba asi toto rozostavané ako tak. Už nemám nič také potom ešte rozostavané. Okrem tej dedinky, no. Jo? OK. Už ty asi iba toto nie. Či? Kaš? Jo, takhle to klidně ne. Ale ja myslím akože projekty, čo tu mám rozostavané, že už tu je iba toto, nie? Nedokončené. To dva. Jo, asi jo. Asi iba toto. Potom by som sa vrhol na ten most dokončiť. Most a potom nějak tu vesnici postupně zase začít, už jsme se taky dlouho nevěnovali. No. Takže tady to už tak by byl poslední stavěcí díl tohle projektu a příští už by byl poslední ten World Tour zase, jo? Plus save. No, asi Jseš ne. pro takhle? Tak ho ještě jeden turnov bude tu chýbať potom, ne? Lebo plánujeme dve. Nevím. Tak to se ještě tak ještě dohodneme. Nebo necháme, nech si diváci postaví jeden svůj vlastní, nebo uvidíme. No, třeba ještě bychom něco mohli představit. Říkám, že to musí být hodně, ale třeba ještě pár, jo. Nebo, ne, říkám, to se ještě tak potom ještě dohodneme. To mi tady teďka hrajou dvě Minecrafty muziky najednou, je to docela hnus. Čak Norris. No, to teda. Jako ti můžu hrát naraz. Netuším, ale pak se poslední video. Nebo ti třeba tu část pošlu, já ti to vystřihnu, to je jedno. Si to potom pozrím. OK. Pak ti napíšu minutu třeba. Po stopkách mám 11, tak uvidím, kolik to bude. Jo, tady bude ten problém, no. A fakt je tady teďka hrajou dvě naraz. Si musím pozrieť ako dať do Minecraftu pesničky. Už som nemusel dať do videa potom. Keď tam Jasně. budú nejaké hrať. Jo, to jde? Ale. No. Pošleš mi však potom ten odkaz na ten tutoriál, abych si to však zkusil taky. On to bude určitě něco s tou Minecraft trošku, ale jak se to do toho dává? Za to nebude chtít Forge. Mě to bych měl docela v háji. Myslím, že nie. A to taky myslím, ale... Snad ne. Tak já mám moc hotové, tak jak ti již tak můžu pomoct. Prepočítám takto iba. Toto to bude takto. Kebyže nejakú strechu začneš možno. A tu chceš čo? Tak vyber materiál, ja ti to potom schválim, alebo odmietnem. OK. Čekaj, někdo mě píše na Skype, já si ho hodím nerušit. Lama mě píše. Kto? Lama. Pro mě už dneska písal. Jo, Si mě pojďme píše, jestli asi. bych se teďka nezahrál nějaký minihry, tak já mu odepíšu, že točím. Potom jsem mohl vidět. Můžem klidně. Skybros natočit, si netočil ještě. Bych se možno dal. Nějakou novinku na tvůj kanál. Taký upgrade. Na kolik už máš těch odberů? 480. To jsem se naposledy koukal na začátku, teď nejsem odjížděl. Si to zatím nechám načítovat, co pozrím. OK. Tak. Tak, já jsem mu odepsal a tu střechu to necháš na mě, jo. Ty jo. Oba dva domy ve vzduchu mají tady po stranách mají ty kamenné schody a uprostřed mají dřevo. Já bych to klidně tenhle ten design nechal, co ty myslíš? Jako je design střechy. Teďka přemýšlím z čeho. Možná by som dal teraz ty drevené schody tmavé a to po bokoch, čo tu je také. Sú to iba tak cobblestone, možno sandstone. Cobblestone, sandstone? To neviem. Aj kvarc To si tu je, ale zkusíme. kvarc asi nie. Můžeme Kvarc by som zkoušet. nedával. Kvarc ne. Kvarc máme tam na tom treehouse zlata, protože... A jak to uděláme? Cobblestone zase jenom po těch stranách? Taky. No.
Asi hej. Tak jo, takže... Tak mě Jak vyzkoušel to je? po stranách sandstone a to drevo, to tmavé. A tak Je jsem to malé nějak dřevo. začal. A který to Dark Oak? No. No, to jsou kde ty schody tady? Dark Oak, takže Dark Oak po stranách, OK. 472. Tak dobrý, já už to mám, já už jedu. Počkej, jak to je řešení, já už to moc nepamatuju, takhle. OK, jo. Tak. Jo. Na chvilku bude ta pětistovka. No. Ty vidíš, máš jsi říkal, že OBS. Nepošleš ten tutoriál na to OBS-ko. Já jsem se ještě sám na to nepozoril. Aha. No tak, ona ještě po mě tak chvilku čas, ale já si myslím, že... Do konce října bychom to mohli dát, co myslíš? Pozerám touto stranou, 10, touto, 100. What the fuck? No prostě tu mám 100 a tu mám... 12. Nechápem. Ani bude trošku dělat problém ten most, ale to je jedno. Ten těžko všetko vyřeší. Já zabúdaj. To nejde, jsem ho postavil. O, naopak. Aha, ty to robíš, aha, dobré. No takhle ne. Hej, hej. Potom ty kraje doděláme, co mi to nechce přepínat. Ty sloty. Tak je to tu tak, vyzkoušel to místnosti. To je tady to tady však bude jenom jednopatrový domeček. Mhm. Tak. Šita. To my jsme někdy zase postavili někde moderní dom, společný projekt v té dědinke. To jsme dohněstovali, moderní dom. Naposledy jo. Potom na pláži. Jo, jo, klidně. Jinak je všechno. Můžeme taky. Já mám pocit, že máme nějaký screenshot toho uložené, ne jako přímo v té složce, co dál stavět, ale jako Minecraft screenshot, takže mám pár screenshotů z Google, takže jestli chceš, tak ti můžeš tak potom poslat nějaký návrhy. A já mám pocit, že tam máme někde naplánovanou vilu, počkej, já se schválně zatím mrknu. Malinko si to zvětším, ať vidím. Jsem to pryč. Na těch 8, máš? Počkej, já si tu na jedničku teda. Tak. Mám pocit, že tady máme někde naplánováno. Není to tady? Jo, tady to je. Byla z vlny, tady to mám, takže já už tady mám i naplánovaný. Tak nevím, či bychom to dalo z vlny přímo. Možná bychom zase prepojil ten flows a v tom to stalo. A jo. No, přece v tom to vyzerá trošku. Tak, dobře. Ty croquet stompiky to vypadají dobře. To si pamatuju, že jsme to s ní stavili, že jsme to obdivovali, pak jsme si přepojili do normálního a... Ty, to je šílený, že už to bude půl roku, co jsme stavili ten domeček na pláži, co? Za půl roku, to jsme to z toho už robili, ale... To jo, já jsem fakt zvědavý třeba za rok. Už to mám nahrát na 1,35 dňa. Kášákovi, tyhle lidi, to jsem se chtěl mrknout. Já 1,49. Takže, no trošku věc. Přes 24 hodin a... Dejme tomu 1,5, takže to je... 36 hodin? 24 plus 12? Jo, 36. Ale 36 hodin já už tady mám. Nahranejch. Opravdu, já bych se přiznal, čekal jsem větší číslo. No. Třeba už ty dva dny. Představ, že prostě hraješ, daj mi tomu, že jeden a půl dňa v kuse a to všechno postavíš. To jo. Už 24 hodin je veľa ještě dalších 12, no. 24 hodinový livestream. A postavili bychom celý let's build. No, ty jo. To si myslím, že bylo docela originální na YouTube. Let's build celý jako 24 hodin, já s tím, ale já bych to u toho nevydržel asi 24 hodin. No asi tak. Pro mě je moc, když jsme tenkrát hráli těch 6 tady. Pamatuješ v obrázkách? No. Začali jsme někde ve 2 odpoledne a skončili v 10 večer.
A pravda, postavili jsme skoro celou fontánu. To je zase pravda. Nebo těch 8 dělal toho domčeku na pláži. No to jsme taky vlastně točili v jeden den, a to myslím nebylo tak dlouho, že ty díly nebyly tak dlouhý. Ale taky to bylo zajímavý. Já to mě zajímalo, když jsme celkem tady byli ten den, jak bylo jsme to hráli. Tak se zapozřit na ty videa. No dobře, tak my jsme tam přece ještě něco nahráli za kamerou mezi těma dílama. No to je jedno. Ale ty videa to bude takový orientační jenom čas. Nebude to přesně. Ty já budu mít pomalečku střechu do finishu, no kolik mám natočit od tyho 20 minut? Už zase. Ale fuka. Co pak? Nič, jsem se to, jsem dal zlý bok. Jo. Takže. Tak, a teraz se vrhnem na interiér. Jinak pošlím ti jedno video, cez command boky, čo sa dá urobiť. Ja som videl, že máš třeba nejaký rôzny animáciu a to. No ale tam mal... proste tie... interiér. Proste mal televízor, potom mal... gauč, stoličky, takové lampo, proste také. Ti to potom pošlame potom. OK. Pošlame link. Máš to na Skype? Já mám o to nepřišel, že já se to asi šoukáš. No veď. Počkej, já tak dík. To možno bude ten příkaz, já to zkusím. Či to mě bude ten příkaz na to a to urobím. Já mám pocit, že tady jsou command bloky povolený tady na tom serveru. Myslím, že je mám povolený v těch properties. To vlastně je od kde ty command bloky, to je... 1.4? No asi, nějak tak. 1.4 nebo 1.5. Ale spíš tam asi 1.4. Mně ten příkaz. Jo, já vím, jak to tady udělám, počkej, počkej, už mě to napadlo. Kde to je? Nechci... Hook. Slap. A je to. Ještě udělám ty krajní partie, ty střechy a budu to mít. Počkej, si vyzkouším givnu ten aspoň command block a už vím, kde jsou ty ty. Give. Toto, tak. Minecraft. Co mám? Bocka. Počkej. Nejde? Ken... Tak... Jak? No tam to mám doma? Mám? Tak se nechápem, proč se funguje. Já nevím, jestli to mám doopravdy povolený, já mám jenom pocit, že jsem to povoloval, tak já jsem už takhle... No ani givnout mi nejde ten command block. Ne? A nechce to jenom to idčko, to číslo? Víš to názvu. Tak já mám střechu hotovou, jestli se chceš podívat. Mega zekir. Tak to nech teďka zatím. Some air, mi to give vzduch. Hm. A jak to vypadá v tom inventáři, tam máš prázdno, ne? Vrať. No, srať. Ty jo, zrovna se střecha vypadá celkem drsně. Pej na sebe. Čo? Pej se na sebe. A ještě tak se už pát ven, jak bys to zhodnotil teda tu střechu? Skedrovi to určitě. Já to tady ze spoda vlastně, já to tady zatím však ze spoda osvítím. Že? Sem bych jsem takhle dal glowstony. Potom třeba tady do té úrovně. Ale malinko budu improvizovat s tím osvětlením, takže tady uděláme jenom takové řádky glowstony.
Tak já mám střechu ze spoda osvícenou, ty jsi venku, ještě ne. Což to tebe jsem tady robil? No tak u všeho to je, tak jsem to tady udělal taky. Což může být? Jo, takhle. A mě trošku mrzí, že jsou ty sandstone schody taky hladký, jako máš ten smooth sandstone, že jsou takový i schody. To bych třeba do toho Minecraftu taky přidal. Je prostě, jsou tady ty popraskané schody, že nejsou ty hladký. Tak já se vrhnem na kuchyni. OK, tak teď můžu udělat dveře. Dvere prvé nechcem. Prostě nechal takto otvorené všude. OK. Tak. Tak. Guvno. 25 minut za to Čína. Mega Zekir 62. Zatím všechno piju. Hej, 69. No páčka, no samozřejmě. 69 je páčka. Pane bože. Ty jsi byl taky na Moravě, jsi nějaký odžralý, ne? Nebolo by podeci, dát si odveci. Bylo to být naopak. Kde jsou ty časy, kdy 69 bylo jenom číslo mezi 68 a 70? 70. Ty si, no ty vidíš, že jsi zbytý. Víš, co jsi pojedal? Neříkám, kde jsou ty časy, když bylo 69 číslo mezi 70 a 68. A nic jinýho. Aha, to jsem věděl, že to hořící pec se můžeš něco vložit. Počkej, on by to hnedka přepálil, ukáž. Když tam dám třeba... Co tam dám? Tady nedrodak mě přišel pod ruku, ukáž? Ne, ne, nepřepálí to. To je divný. No. Dáme to tak. Tak. Ne. Tak. Může být. No. Dáme to tak. Já tě však stáčám, tak. Co to je? Tak, může být. Pěkný někdy ty, pěkný, pěkný. Svojka, něco podělat ještě jenom. Kudňa, nesekej se. Kudňa, to má jenom 40 FPS, to je mi jedno hlavně, ale se to neseká. Co tam zase dole? Kytky, co tu dělají kytky? Šajze. Ty jo. Trošku menší to tu bude, ale na čo už. Chudobná rodinka. To nemusí být moc velký. Tak. Jsem koukal mě do hra, abych mohl vybírat ty věci normálně. Už to se květ guvěnko. Teďka děláš. Tak. A modrou, ne, bíl. Čekal jsem si až tu modrou. Ne. Počkej, jestli zase givím to. Ne, 69 do toho. Jenom by. Moc velký, moc divný, počkej. Hodně velký. Zkouším nějaký obraz, jsem dát na tu postel. Já chci malej. No, pěkný. Si myslím, že tam se svůj docela hodí s těma kytkama. No, Darkouk.
Co myslíš? Může být. Takže ložnice Tak. zase hotová? A tu by som dal... Prázdný čistky. By som dal něco na potřebu. Takže toto by išlo... Tak, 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 tak. Tady už máš něco, já mám? Ty vydal se vždycky, jede. Ty jedeš? Teraz přijde čas na toto. Ježiši. Ty jo. Tak, No prostě. Busentkoj. A je to? Aká farbička? Fialová. Co? No busentkoj. Je fialový. Nechám tak. Tak a tak. No, brácho. Dobré, tak je. Já jsem si mohl ještě... Ale, to je to, že to... Voda, tak, na to. Tak, dáme si... Ju. To je debil. Sorry. Toto je ještě větší debil. Sorry, to nevěděl, jestli to takhle zničí. Já myslím, že tam bude... Já zatím dám vodu do toho. A když to jsou schody? Ježišmarja, já jsem Minecraftí profík. No tak jak můžeš vyrát, že to bude si v úvodovkách jen ty páčky. Iba. Jsem musel koupit nové teraz. Prosím tě. Ty jo? Já myslím, že asi hotovo, ne? Ne. Co to ještě dělat? Já. Hajzo. Kde to je? Tu? To si stočíme a potom tady ten díl asi ukončíme už, ne? No. Dáme takto. To... Guvno. Prpni se. Tak. Tu si dáme takovou stěnu, aby nikdo neviděl. A budeme... dveře. Čupty, čupty. Tak, tak. Tu bude... Splachování. Hej! Co? Nech to tam. A tu dáme takto, dáme to... A guvno už. Tak. Tak. A to ale tak dáme. Up. Tak. To jsou dobré dvere. A to tak prejeva. Ahoj. Já si myslím, že dobrý, ne? Tu máme to ale ťačík. Dobrý. A tu by som dal možno ešte umyvadlo. Myslím, že si ešte dával. Ale bych to ako nechal, ne? Tak, páčku by som potreboval. Tak. Dobre. Tak, môže byť. Dáme tam spíš takový ten hrnec a dáme do toho vodu? Nechaj tak. No, to vyzerá dobre. Tak, trošku divné, ale dobre. Tak, a tu potom, toto ešte by som zakryl, nie? A čím? Môžeš vidieť, tak dal by som... Asi to beach wood. Já bych to možná nechal, ne? Když jsem tady udělal takhle to osvětlení té střechy. On no, tak dobré. Nebo... A no, nechal bych to tak pár. A co mi to prší? To prší. Tak to ukončíme? Ne, počkej. Neuděláme ještě tady nějaký zakončení toho mostu? Na budouce. Tak třeba zatím takhle, abych to udělal, počkej. Půlku ještě jenom. Tady to. A. Kuně, můj si ty poty nespojej, to mě vadí. No, to je jedno, nechám. Ne, nenechám to takhle, já chci, aby to bylo spojený. Takhle. Torčeky ještě. Já si tady s tím ještě malinko vyhraju, počkej. No můj bože, na brambože. Fit. Ještě potřebuji jenom jednu věc, hned to bude za kýr. Vydrž. Tak. Hned to bude.
Vyberáš. To se mi píše. Tak, tam víš, toto. To tak, hotovo. Tak. Potřebuji ven. Ještě obnovíme den. Time set. Dobré. Můžeme ukončit? No. To ještě řekl, ještě pořád, co jsem tam udělal. A ty reakce na videu. Čože čo? Když tak budeš pojádat, ještě jsem tam něco udělal, tak jenom takový drobnostky. Nič. Co? Jít ukonč to. Dobře, tak jo. Tak jo, děkuji, to teda pro dnešek ukončíme. Děkujeme vám za shrnutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ho ohodnotit. Rádi si vaše hodnocení přečteme. Doufám, že se vám tady ten projekt líbil, v příštím díle budete na ten World Tour a dostanete save ke stažení, takže tam budete mít už to a tentokrát toho víc, budete tam mít vlastně větrný mlín, část tady v té vesnici, tady tu moji stavbu, budete tam mít ten most rozestavěný, takže se ho klidně můžete dostavět a snad se nám to bude líbit. No. Ty jo. Keď ne, tak bude hashtag Zekirové odspoje. Tak jo, a my se s váma teda pro ještě koučíme a zase někdy, ahoj. Hev tak čuf. Co? Čus. Ono konečně.